Čauky mňouky na zary lidi, zdraví vás i na dep a vítám vás u petu hry Everlight, moc na koho zavíl. No, tak depa, že jsme to skončili, no jak je vidno, jsme ve vězení, ale jak to? No, zkrátka, Lauře jsme dopis doručili a pak jsme teda v noci zjistili, že se máme nějak vydat do minusy, ale že potřebujeme ještě nakonec, na dokončení toho stroje času, Jantar. Valentar by nějak, ne, Kalasa a Tencent, tak odsad vylez, nechce, protože chce prokázat svůj nevinu, no, tak jsme tady jen skončili, teď se v tom nějak vyznat ještě. Jo, spíš chce, aby mohl během procesu mluvit s volností řeči a obhájit tak svou nevinu, jasně. Melvin prý Jantar najde snadno a to poblíž rybníka v lese. Stačí použít přístroj na identifikaci Jantarů, ale ten my nemáme, ty chytráku. Zase výroba něčeho. K jeho výrobě bude potřebovat kaštan, zlatolnité špendlíky s měděnými hlavičkami. Ježišmarja, my aby jsme získali něco, potřebujeme něco. Sakra. To zní jako, prej jak to, že nic, nebudeme nic. Prej jak to, že nic. Prej to si vůbec nemůžu představit, že tady nikdy nebylo nic. Nic, dobrý, táhám sem takový TikTok trošku, ale že to jako tak úplně znělo, jako to, že potřebujeme něco. No, nic, dobrý. Kvůli něčemu, aby jsme pak získali něco, co potřebujeme k něčemu. Teď se v tom ztrácím. Jo, takže hlavičky, jasně. A navíc, pokud Melvin pomůže Kalasovi dostat se z vězení zákonnou cestou, zelmím mu pak Jantar zadarma vybrousí. Aha, tímto řemeslem se totiž živí všichni Kalasovi předkové, blablabla, věci. Aha, použij tedy na strom omlazující nápoj. Aha. Strom začne mánout a tím pádem se i kaštan zmenšil. Nakonec z něj bude pouhé semínko, tedy kaštan, který vezme. Jo, jasně, chápu. Hlavně ať už je den pro všechno na světě. V tutej tmě, v tutej kopce to dlouho nevydržím. Kvůli kritickým světelným podmínkám, jak mě nebacilo. Tak prosím tebe, vyprni se na křídla, taky toho zase nakecáš. A já myslím, že uvidíme mladýho toho, Jeronima. Jeronima je to jenom úplně na houby nejspíš, nějaký mladý dědek. Mladý dědek, kde to dohromady? No, novomlazený dědek, ježišmarja. Nehledejte nad tím zase nějaký divný věci, že jak může být dědek mladý, ne? Já vím, že to si navzájem odporuje. Tak pojď, kaštán. Filip Kaštán, nemáte trochu vody? My to zalévat nebudeme určitě. To by udělal pravý opak. Tak, a čaruj, jírovec má dělal, prosím. Na gut, ich schütte etwas von dem Zeug hier. No, trochu tu miluju. Oder vielleicht noch ein bisschen mehr. No, já nevím, proč si to, po to dávám ty knihy prostě. Ich meine, was passiert überhaupt, wenn man einen Kastanienbaum drastisch verjüngt? Christian, kecat ty strome. Hup. Das ist alles, was noch übrig ist. Tak, a máme kaštan. Pendlíky to už máme dávno, ale to ještě nejspíš nebude všechno. Melvin tak nejen získal to, co potřeboval, ale zároveň díky ostřenému stromu udělal radost i Steveovi. Nevím, proč je tady napsal své, když je to Steve. Přesunu se k městské bráně a přijdu na den. A my už na den jsme? Seber tavící nádobu položenou na korytu s vodou, předkovářovou dírou a Melvin ji vloží do rozžavené pece, jasně. Takový přemní na den, ha? My už jsme to udělali, to jsme napřed. Hele, čumte, že se jmenuje Steve, nebo doufám, že nejsem... No, Steve, tak proč je tady napsáno Sven, my jsou úplně blbí. Z přítel Laury udělají kamarádku, za Steve udělají Svena, celý to úplně motají krávy blbí. Nevím, proč mě to teďko nějak napadlo. Ale no co? Jenom heslo, prdel musí být. Tající kotel. Ein Schmelztiegel gehört auf die Esse. No tak to dej do výhně, ty esse. To je jako to esere, já nevím, co to je. Ale to není česky, prosím vás, jo? Cože? Halo? Více, nic moc je to. Tavící nádobu, no. Melvin ji tam asi moc nevloží, protože ji tam musím vložit já. Co? Teď jsem zmatená, nedělá to, co by mělo. Aha, dej do nádoby v peci brož
a taky rozstavíš na mě, jo, aha. Mě to nějak tak napadlo už samo tam dát takhle tu brošek, ale... Takže mi to trošku kravina. Ach, víš, ne. Ach jo, překrásná brožela mě, že jsem měl keci, aby si ji získal. No, kde mám teda tu měď? A měď nikde, záhadně. No, jak se dalo čekat. Jo, aha. Namoč v nádobě smědí špendlík z inventáře. Jasně. Já nemám měděň, aha. Jakým zin soll das haben? Jaký, proč bys ty to dělal? No, protože potřebuješ mě ty vemeno. Das ist die Esse. To... Aha. Ta víc si kotel smědí, on to musí člověk podaje nasměrovat. Verbrenn dir nicht die Finger. Ale prosím tě, ty... Hör bitte auf dich wie ein Kinder. Hahaha, jsi na moje chůva. Ich pass schon auf. Nejsem žádné moje děšlo. Já uvoj si, já uvoj. Ha, so viel da. Jako bych to neřekl. Poté v inventáři zapíchej poměrné špendlíky do kaštanu. Ještě, že tam nebylo opíchej kaštan, to bys měl dost divně. Jako bych to neřekla, ne? A prosím tebe, zapíchni to do toho kaštanu a nekecej mi to. Já bych fakt vždycky říct něco, co z ním bude jinak. A Kary, blbec, protože bejci nejsou vtipný. Tady se jeden hlásí a velice švehlej výběh. Číslo 3. Výběh číslo 3. Pěkně prorostlé, vepřové, mladé hovězí z Česka. Protože jsem řekla vepřový, protože jsem udělala omyl. A ještě... se švehlou přílohou k tomu. Jo, tu ten výběh je velice vyhlášený, no. Jo, nyní otevři mapu a přesun se... Jo. Jo, takže piknik. My máme totiž taky dělat piknik pro tu lavu, že máme získat její srdce. Tak tady máme nějaký dostaveníčko. Tak no, no, mítinka. Zase, on je tam napsáno les a je to mítinka, ho, no. A je to to samé místo, aby se tady nehledali les. Tak ví to, jak ty lidi můžou být zmatený, to jsou oni hledají lec a tady žádné les není, tady je jenom mítinka, no to je to samý. Jako, hledám stý, hey, hledám své návod, je to stý. Ne? Habe ich dir zu viel versprochen? Ist das nicht ein schönes Plätzchen? Ale prosím tě, dost tak nepřeháně. Děláš se o hogo-fogo a... Hier hat irgendwer vor ein paar hundert oder tausend... A prosím tebe. Nějaký žraso, ne? Das klingt nach richtig viel Arbeit. Aber klappen könnte es. Sag ich doch. No, práce to bude, to ne, že ne. Jejejejejej. Melvin musí se na ubrus na kamen. Stůl, svíčky, hudba, samozřejmě něco k jídlu. Ubrus by mohl být v radničním sklepě. Svíčky zase jsou dávné v nočním podniku. Gramofon už Melvin má, akorát je bezzvukového trichtýře. Nyní se si trochu porozeň. Je doprava okolo rybníka a uvím, že je loveckou chatu. Ta je sice zamčená, ale když před něm aspoň upřené hrábě, no, tak já si vezmu toho hraběte. Teda ty hrábě, no. Aha, to je kaprdina, nic dobrý. Já už mi zdá, že je ta chata nějaká trpaslíku nebo co. Nebudeme to ani zkoušet, když víme, že je zamčená. Máme fana. Nyní se přesun před radnici a vejdi do jejího sklepa. Zajdeš napravo od schodu špělodí u brus. A vyprat a jednu. Myšák Larry, co to? Tady máme mluvící myši. No když tady máme výhodu, tak mluvící myši nebudou nic divného. Myši se na nás budou zlobit. To je ten myšák, co jsme ho vyhnali s celou kočkou. No co asi, kdybychom to neudělali, byli bychom někde tadyhle v třetí kapitole, no asi ne. A ty jsi mi měl dát tam tu nějakou hovadinu, už nevím jakou, no tak to zkusím znovu, až vylezu. Střílečky, co tady dělají v té době? Das ist ein ziemlich dreckiger Lumpen. Aber vielleicht kriege ich ihn wieder sauber. Jo, o tom se říká Easter egg. Taková skrytá věc, co se odkazuje na filmy nebo něco takhle. Věc, co tam jako normálně nemá být. Nevím, jestli jsem to už zmiňovala, ale pak jsem si všimla Vlasova Spartu, že se tam bál PlayStation 3. No tak to tady není. Ich gehe dann wieder. Viel Spaß noch. A nikdo na mě zatím nevolá, tak já jdu k mlýnu, protože mám poprosit Madeleine, aby vyprala ten ubrus.
Kam to běžíš, ty vemeno? To dají z druhé strany, no tak dobře, no. Jo. Je to Michel Larry, který byl i se svojí rodinkou vyhouštěn s ního a nyní proto žijí ve stanu, jasně. To se mu ale nezamluvá, proto se vám měli postarat o to, aby se mohli nastěhovat do radničního sklepa. Brání tomu ale jedna maličkost. Jorok ve sklepě políčil pas s kusem lahoného síra. Pokud by sír zapáchal, nebyla by Larryho rodinka v takovém nebezpečí. Jasně, poté dojde až kamínu a do koše s prádlem, když ty nevidí brus. A s Marlen si mám pokecat, aby mi jako vypadá ten úkol, že jsem to říkala, ne? Je to... A teď? Myslím, že to nebude Marlena a nějaký jinak, co? To bych se zase ani nedivila. Co je? Halo? Tady člověk. Když jsem vyšli, tak... Jak se rozlíží? No tady dole, ty blbé, halo. Ano, vidíš. To mě podrž, mluvící myš. Zázi mají mejdan, ty jsi kouzelný. A ne tak kouzelný, jako spíš naštvaný. No na tebe, ne? Na tu kočku teda. No, jasně. Auf mich? Aber wieso denn? Ich kenne euch nicht mal. Du erinnerst dich nicht an uns? Nach allem, was du uns angetan hast? Das ist ja die Höhe. Denk wenigstens mal nach. Neznáme se náhodou z knihovny. Viděl jsem něco plášit po podlaze, no teď jo, no. Kennen wir uns vielleicht aus der Bibliothek? Ich hab da irgendwas über den Bodenhuschen sehen. Aha! Das wissen wir. Sonst hättest du schon... Samozřejmě, že ti pomůžu. Co bist rád? Klar helfe ich. Was soll ich denn machen? Ganz einfach. Wir... Na und? Ihr wisst doch... Hörst du schon... Oha. Ten čas jde rychleji, než já hraju. No jo, když taky bez návodu to prostě nedáte. Prostě nezapamatujete. Víte, mouky? A co s ním? No právě že nic. Kam to mám dát? No to mi povídej, tak kde je ta Madeleine? Nejde. Jo, Marlene, no? A co bylo napsáno tady? Ale já bych potřeba vyprat úbrus jenom. No, Marlen, teď je to správně. No, hezké obsnička. Ist das deine Mühle? Jawohl. Jawohl. A já bych ptát se, co tu děláš. Asi peru prádlo, ne, ty vogo. Tak vy to se vidíš, ne? Hier eigentlich. Tak Ježišu Maria, tak... Počkat, co? Já vím, že mám do koše s prádlem dát špinavý ubrus. Ale kde je ten koš, ty chytráku? Tady je prádelný koš, no tak bezva. Tak jsme se hnuli. No a teď si nemám kecat, teďko. Was gibt's, Junge? Was tu? Sieht man das nicht? Ich kann... So pasch to nevíš? Beru. Tatsächlich? No gut, das... Prečasto, bože, to co je to za otázky? Was für eine seltsame Frage. Der Teil Europa, das genau. Der Moha bis mir über Brus. Könntest du dieses Tischtuch? Was muss ich einfach noch nur nach dem Brus? Kein Problem. Schade. Ich gehe dann. Nein, da kommt mal die Pudli, kann einer bei. Erst wieder, wenn sie. Aber du Brüder. Du sollst dich nur Pivo. Du schaust sie. Du Pivo. Nein, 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 stoi, stoi. Das ist Vomil. Yeah.
Jasně, takže musíme v noci udělat zase opět nějaký takzvaný hanebný čin. Protože to bychom taky mohli čekat. Marlene ist weg. Jetzt kann ich in aller Ruhe ihre Wäsche wieder dreckig machen. My to potřebujeme totiž vyprat, ne? Ta ne čekat na další várku, takže ha. Nichts wie weg hier, bevor mich jemand sieht. Prosím tebe, ta nasává v hospodě. Blutjung wirft im Schutze der Nacht saubere Wäschestücke. Ach, sei still. Bloß sein Mund, ne? To bude lepší. Aber, huh! Jaká drzost. No, to spíš bude mít hubičku, když... Že jí má dát pusu nebo co, ale přece, když je takový malý velikosti, tak nebude mít asi hubu, ne? To je jako poctivá ochrana zadečku a já. A pak vyvina nemají zadky. No, předtím ne, potom jo. Ježiš, ty jsi si vzpomněla, jsem řekla jako malá prej. Dospělý mají prdel, povídám. No, vlapsi, na ty už. Der Wind hat wohl die Leine losgerissen. Oh, diese neuen Flachs. No, on by držel, ale... Jenom my jsme to vezmeli tak trošku tento. A teď si vezmeme ten ubrus a bude. On bezva, takže mám ubrus. A teďko výměna síru. Ten pryskyřicovej, to bylo sakra kupoval, to bylo nějaký něco jako romadur, ne? Ježi, ten smrděl jak bolavá noha. To je horší než syračky. Syračky v pohodě, ale tohle... To jako... Nevím, na co tam má zbyla prej. Dej mi to vedle másla, a to máslo musí být otevřený. Kam palezu? Asi za Jorokem, aby dal pryč pastičku, ne? To by nám asi nevyšlo. To bude až někde vzádu. Jelené, jelené, oči máš zelené. Ty můžete mi říct, že je ta paskurňa. Vedle vchodu, halo, tak co lezeš až sem? No je! Vedle vchodu? A tady nahoře, ty já fakt nevím. Na skřínce vedle vchodu. Kolik indicí mi má to ještě dát, že jsem úplně mimo. Aha, no, to trošku nevypadá tak jako normální paštička na myši. Das ist eine Maus. Jaký co tu děláš? A ticho. Aha. Já klikám na špatnou věc. Ne, není. So, und schon gibt's statt duftenden Mäusen. Mrr. Tak jo. A teď jdeme zase pro myši. Teď je do prdkínka taky už. Jo, nevím, jestli se na Mirrors Edge nevyprdnu, protože jako... Během té hry nějak člověk projde třema fázema, já už jsem právě v té třetí. Hallo Melvin, was gibt's Neues? Všechno je zeit. Už se můžete nasilovat do ranního sklepení. Ihr könnt in den Rathauskeller ziehen. Irre, wie hast du das angestellt? Co jsi zjistil? Ich hab harzer Käse aufgetrieben und gegen den feinen Käse ausgetauscht. Hoffentlich stinkt euch das Zeug nicht zu sehr. Perfekt. Gut. Na endlich, no konečně. No ty taky drž zobák. Jo. Teď jsem zase chtěla něco říct, už nevím co. Protože já mluvím, pak začnu říkat něco jiného. A pak už nevím, co jsem toho chtěla říct předtím.
Das führt zu nichts. Jack. Das ist eine sprechende Mäusefamilie. Die große Maus ist Larry, der Vater. Das ist doch ein Privatfaktor. Aha. Tady takže tady být nemám. Cože, mluvit s dětkem? Aha, mám potřebu klíč od chaty. No, tak jdeme kecat s dětkem. Já už jsem na noc tady, je to jedno. Jo, už vím, už jsem se vrátila zpátky, už vím, co jsem chtěla. Tři fáze u Mirror's Edge, jasně. Nejdřív vás to nebere, pak se do toho dostanete, že je to takový návykový chvíli, ale pak se dostanete do chvíle, že vás to přestane bavit. Že jako na tom není fakt nic zajímavého. A nejvíc teďka je pro mě priorita dokončit Shadow of the Tomb Raider a nějak možná tuto dokonce. Protože to si budeme nalhávat. Shadow of the Tomb Raider je jako zajímavější. A recept. A my potřebujeme boudu v lese. Umím uvařit jenom jeden. No jídlo a navíc si teď ani nevzpomenu na jméno, no. A teď já... A co ten klíč? Ježi, jak teda klíč? Proč to říká rusky, bo ne jméno? Já to chtěla říct německy, ale mi to vždycky naskočí jinak. No nic, máme klíč, prosím nás jo, klíč. Mě tady zase div nebací někdo náhodou, dneska člověk neví. Dneska jenom přijede pošta, už tu by taky mohli kamenovat, nebo do detářů vám nevlezu, je to žlutomodrý. A nebo to už by taky mohli mít něco proti švédské vlajce, ta je přece taky žlutomodrá. A co vlajka písku, obrátíte to a máte Ukrajinu, to je taky špatně, ne? Tak si to předejdejte na fialovou a oranžovou, asi ne, ty hovo. Proč to tahají do sportu, když oni za to nemůžou? A proč to ty taháš sem? Halo, jdeme odemknout chatku. Halo, jdeme odemknout chatku. A já nechtěla přednout na den, ale no co asi, v noci by mě tam nepustil. Aha, recept na kuře. Sakra. Počkej, tak se vrať. Prostě recept na kuře a vrať se. Já nevím, proč se mám ptát na všechny recepty, když stejně vím, že bude chtít kůře prostě. A já bych si radši dát tomu brokolici nějaký vodav, ne? Pře mě napadá, že je ta brokolice s tím sýrem zapečená, tak on s těma těstovinama, Jaký, co chceš? Dával jsem kůře. Du hast nicht zufällig ein wirklich tolles Kochrezept für mich? Kochrezepte? Ich? Ale ne. Also kennst du doch eins? Bis später. Teďko zase za bábou. A nic neskoušej, jo. Takový to. Mám tu zbraň a nebojím se ji použít. Zapte babku? Ne, tu zase ne. Da bist du ja wieder. Du hast mir immer noch nicht gesagt, potřebuji recept a nemám rozkazy. Du kochst bestimmt gerne. Eins? Ich liebe es zu kochen. Ich habe tausende von Rezepten. Wenn du dir bis übermorgen Mittag nichts vornimmst, könnten wir mal... Kannst du mir nicht ein ganz besonderes... No. Die Jugend wird immer fauler heutzutage. Hier, nimm das. Ich gehe dann... Danke, to taky bysme měli. Jenomže já potřebuji smradlavou bombu teďko, ha. Aha, no jo, to je dobrý, my potřebujeme smradlavou bombu, aby jsme prostě mohli vzít ty svíčky, protože ten zápach je pravděpodobně z nich. Jenže my nemáme tu bombu, třeba nám ji nedá, sakra. Takže si tohle má být konec, zrovna když jsem se tak pěkně do toho dostala. Tak to můžu rovnou k něj celý odinstalovat. Já říkám, zkusíme, kdyby to tam náhodou zrovna teď bylo. Jako docela by se to hodilo, nemyslím si, že bychom bábu jen tak překecali.
Určitě bychom museli to souhlasit s tou sexy masáží, já to nevím, co by se dělo. No to by se nedělo nic, a kdyby se něco mělo dít, tak to by bylo jenom varum, proč? Co proč? Takový to, že jako, když jste začala slíkat ta babka ve slunce erotiku, tak takový bába ne, nebo prostě takový reflex, že bába ne, co tam takový bába ne, ježišmarja. Pre, nikdo neříkal, že se ženská v 97 nemůže bavit. A pak, no, co si má slušat na to prso? Ne, bože, ježišmarja. Proč jsem tahá ty tiktokový tento runce? Cože? Už půjdu, brze se bav, ale já, nít, já potřebuju tu sting bomb do háje. No, a jsme asi v háji. No já to zkusím přeskočit, dokud to půjde, Já si myslím, že by to mohlo fungovat takhle. Že bychom prostě zkusili jako bábu nejdřív překecat. Zjistili bychom, že to nejde. A pak takový nápad, jako že by to mohli si smrdovat bombou a víme, že jí má papy, takže bychom možná mohli. Hele, jakože zkusíme sebrat a jo a... Víš, si hast du meine magischste Hilfe, nein, doch, und deshalb möchte ich jetzt nein. To ani nápad. No, to je vidět, že nám neklapne. No tak já jdu zase odům dál. Teď by se celkem hodil nějaký kostel, tam bychom svíčky vzali a bylo by, no. Nebo ne, musí mít vždycky nějaký háček. Ale já se nechci vrátit k Mirror's Edge, já pak nechci. Tak to vypadá na chybu v návodu, co teď s ním? Nebo je počkat, já to zatím nechám bejt a tady nejdeme zase tak úplně naslepo a já se zkusím podívat do té chatky, ať něco aspoň kroudného z toho kápne. Říkám, nebyla jsem tu, nevím, jak to funguje. No smrát, smrát. Přestaňte mi kecat, tady můžu když tak něco sebrat. Med? Když ho můžu? Ne? No tak mi... Tak si škubni teda nohou, no. Tohle nevypadá dvakrát, že by tady něco to... Nein, diesen versifften Topf lasse ich lieber stehen. Aber wenn ich mal Honig brauche, weiß ich, wo ich ihn finde. Aha, takže my ještě mě nepotřebujeme, proto nemůžeme sebe. Aha, tak to mi bylo tak prdlajzu. Když tak to prostě prozatím přeskočím, když nebude zbytí. Jinak jako nevím, jak si mám tu bombu vycucat z prstu. Hallo, was willst du? Ah, takže mi dá až teďko, takže jste zase udělali blbej návod. Du bist doch viel zu alt für sowas. Blödsinn. Ha, du bist... Hey. No, tak bezva. To v tom pitlém návodu to bylo napsané, že nám jí dá jen tak, aby jsme právě nejdřív museli ty svíčky chtít vzít a pak jakože ho to napadlo a on věděl, že má tu bombu, tak to mi přijde takový, že to tam mělo být úplně jinak napsané. Ale říkám, mluvili jsme se dobrý, žádná od instalace se naštěstí konat nebude. Eine Stinkbombe. No tak házej. Ich weiß, es ist... No co? Hey, aber es macht... A to by bylo tak... Dass du so ein alberner Kindskopf bist, das hätte ich nicht gedacht. A to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme, co se...